jsme se zabývali vlastně přípravou látek, které by jednou mohly sloužit jako širokospektrá antivirotika, tedy látky proti virům. Je to v podstatě něco podobného jako antibiotika v tom pojmu širokospektrá, to znamená, že jsme se snažili vlastně zacílit celou řadu virů najednou. A všechny tyto viry vlastně měly společnou jednu věc a to byl lidský enzym, který byl pro ně nesmírně důležitý pro to, aby se mohli množit. A my jsme se právě zaměřili na látky nebo na tento enzym a snažili jsme se připravit látky, které by ten enzym inhibovaly, čímž pádem nám by se podařilo vlastně zamezit tomu množení všech těchto virů najednou. Ještě vlastně za tady tuhle tu práci dostala několik velmi prestižních ocenění. Jedno z těch ocenění je Česká hlava doktorandus, která si myslím, že z těch ocenění je nejdůležitější. Ivče je strašně talentovaný člověk. Ona vlastně, já jsem ji poznal ještě v Olomouci, kdy dělala svoje magisterské studium. Popravdě řečeno, ona byla nejlepší v tom kurzu, co jsem zatím zažil. Samotné chemii tam právě asi ten největší vliv měla paní profesorka na gymnáziu, paní profesorka Bednářová, která právě nás to chemii učila takovým přátelským, srozumitelným způsobem. Tak asi tehdy jsem se rozhodla, že chemie bude pro mě to pravé. I když je pravda, že ještě na začátku vysoké školy jsem si nebyla úplně jistá, jestli jsem si vybrala to správné. Protože tam vlastně každé studium organické nebo jakékoliv chemie začíná velice obecně takovými těmi méně oblíbenými předměty u studentů. A tehdy jsem si nebyla úplně jistá, jestli prostě to, co jsem si vybrala, je skutečně to, co jsem chtěla. Nebo jestli to ve výsledku míří k tomu, co chci jednou dělat. Ale přesvědčila jsem se, že ano. Takový možná trošku sen je třeba mít vlastní vědeckou skupinu, ale já bych se velice ráda zaměřila na autoimunitní choroby, což je bohužel možná jako nevýhoda pro mě, protože je to dost vzdálené tomu, co právě teď dělám a je to oblast, která se zaměřuje spíš na vývoj, řekněme, protilátek, což vlastně s chemií jako takovou s organickou, které se já věnuji, nemá moc společného. Já jsem na zahraniční stáži ještě nebyla a ono totiž zkombinovat tu zahraniční stáž s osobním životem vždycky v tom určitém věku je poměrně komplikované. Takže já jsem se momentálně rozhodla se věnovat teda spíše té rodině po těch 5 letech toho intenzivního bádání v rámci disertační práce. A potom bych jako ráda, pokud tady všechno bude hrát v náš prospěch, tak vlastně vycestovat s rodinou na zahraniční stáž. No a protože jsem se vydala teda tou cestou organické chemie, tak takovým vzorem by byl třeba pan profesor Holý a pan docent Pískala z toho pohledu, že bych se taky jednou chtěla vlastně ocitnout na té jejich pozici, že jsem vytvořila látku, která pomáhá milionům lidí.